sobotu 15. října se v kempu Stříbrný rybník konal druhý ročník akce Den s myslivci. Akce pro širokou veřejnost s bohatým programem zaměřeným na mysliveckou tematiku přilákala i přes nepřízeň počasí spoustu návštěvníků. Celý den probíhala soutěž ve vaření kotlíkových gulášů. Má dobrou barvu. Jo. Děkuji. Ano. Nechyběli trubači, sokolníci, program pro děti nebo hudební vystoupení. Slavný chodec jak žil a ten v životě toho mnoho nachodil a s tou chůzí on počích mu zvedl král, takže Johnny Walker lid můj jméno dal.